Ahoj, všechny vás zase zdravím. Dneska dělám recept na přání, asi víte komu. Já teda kuřecí stehna nejím. Takže úplně použiju jednoduché koření, sůl, pepř, červená paprika a trochu kajenského pepře, aby to bylo trošku ostřejší. Kuřecí stehna si osuším papírovou utěrkou, dám na to avokádový olej a pak všechno to koření a strčím to do toho horkovzdušního hrnce, s kterým jsem teda opravdu moc spokojená a pořád něco experimentuju v něm. Všechno mám připravený, takže teďka to dám do hrnce. A je tady přímo program na kuřecí, takže to vypadá, že je to tady tohle. Vypadá to na 40 minut, takže uvidím. Za půlku minut se na to podívám. Tak právě mají stehna za sebou 20 minut při 370 stupních Fahrenheita. Tak se jdu podívat, jak to vypadá. No, vypadá to velice dobře, takže to jdu otočit a zapnu to zase zpátky a pojede to další 20 minut. Tak po vytažení a opětném zasunutí toho koše se to automaticky vždycky zapne a ten program pokračuje dál. Ale lze ho kdykoliv ukončit. Takhle vypadají ty kuřecí stehna po těch 40 minutách a jsou úplně perfektně udělané. Jídlo na přání, nejoblíbenější kuřecí stehna a čekr z hranolky. Jsou hotový, vypadá to bezvadně. Dobrou chuť!